Dobrý den, jmenuji se Štefan Ondek, jsem managing partner a hlavní trenér skupiny společností Potifop. Pomáháme našim zákazníkům, tedy organizacím, jednotlivcům, lépe vést své projekty, programy, portfólia, změny. Kromě jiného jsme největším poskytovatelem certifikačních kurzů Princetonu na českém a slovenském trhu. Děláme také certifikační kurzy vedení programů dle standardu MSP, Managing Success of Programs, budování a vedení portfolio programových projektových kanceláří dle standardu P3O. Také připravujeme naše zákazníky, naše studenty na certifikaci projektových manažerů dle standardu PMI IPMA. Děláme také různé další školení, kurzy. Ve všem, co školíme, také konzultujeme, tedy poskytujeme poradenské služby. Využití našich služeb pomáhá našim zákazníkům, aby dělali věci na čas, aby dodali vše, co mají dodat v požadované kvalitě, aby se vešli do rozpočtu, aby zvládli rizika a v konečném důsledku, aby to, co dělají, vedlo k přínosům, kvůli kterým jednotlivé své projekty, programy, změny dělají. Když se chcete o naší společnosti dovědět více, rádi vás uvítáme na naší webové stránce www.potifop.cz.